Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem Shadow Warriora. A my se nacházíme tady během leteckého dnu nějakých démonů. Tak. Co tady máme? Máme tady nějaký auto. Můžeme tudy, nemůžeme tudy. Spousta automatů. Hele, tady se dá jít. Máme tady truhlu, jak si vezmeme prachy. Tohle by měli taky, jestli se nemýlím. Pět peníze. To nic, tady co, tady určitě něco. Nic tady není. Ale dveře tam už, ale kuky. Some mistakes are too fun to make only once. Tak. Azdar. Těpéro. Lékarničku nepotřebuju. Peníze jsou tady. A... Že by tam něco bylo? Asi ne. Hezký obličej. Tak. Pojďme dolů. Ke dveřím a... Asi půjdeme tudy, i když jako docela z toho mám blbý pocit. Jakože jo. A já se totiž ještě podívám na skills. Na katanu. Jak dělám tohle z toho? AA nebo DD a levý myšítko, jasně. Já jsem si to myslel, ale nikdy se mi to nějak nepodaří. Tak jo, tak půjdeme tudy. Jo. Jo, akorát jsem tady něco rozbil. Ale tady je duše, tak tu si vezmeme. Co budeš skákat po barákách? Jsi snad nějaký parkourista? Parkourista, je to vůbec slovo? Nestřílej po mně, nebo po tobě taky budu střílet, ty šmejde. Tyjo. To ti neříkali doma, že se nemáš za lidma takhle plížit. Užijte si to. Užijte si to, šmejdi. Super, 3,5 hvězdičky. Paráda. Co je tohle? Je to hlava? Ne, to není hlava. Co to je? Co to může být? To je možná... Jo, to je takhle nohy. Jo, to je trup. Tam byl penis. Tady nic není, tyjo, tady, a tady jsou. Tady jsou věci. Dveře se otevřely, super. Je někdo doma? Asi ne, co? Ne, co pak čtete? Millennium. Proč tam máte v obrácení všechny ty knížky? La Scala d'Oro. Ta hudba. Lost Knowledge. Nevím, to už nepřečtu. No nic, jdeme dál. Máme tady něco dál, co můžeme vybrat, sebrat, ukrást. Pečeť, musíme najít sochu. Červenou sochu. Tady je truhla. Otevřeli se dveře. Doufám, že nebudu muset procházet všechny ty baráky. To by byla docela nuda. Ty vole, radši pryč, nebo to bouchne, ještě mi to zabije. Ne, dobrý. Ne, všechny jdou otevřít. Tak co? Nějakou sochu to chce. Kde pak může být schovaná? Kde pak je asi ta naše socha schovaná? No. Takhle si s náma hrát na schovku.
Tady nemůžu, sem taky nemůžu, bude v nějakém baráku nebo v nějakém sklepě určitě. A jaky ne. Ale tady jsem nebyl. Super, můžu sem, nemůžu. Dva karma body, nevím ani za co. A, dveře. Výborně. Samopalem to nejde, co? Na to funguje ten trik. A jo, samopalem to nejde. Tak jo. A jak to bylo? Takhle ne. Takhle taky ne. Takhle taky ne. Takhle to bylo. A, paráda. Tak ty to bude muset zase celý asi obejít. No počkej, když to zničíme, ten nákladňák. On nezmizí, on tam bude akorát brak, tak nic. Co to bylo za hlas? La la la. Tady se ozývají hlasy. Nějaká holčička nebo? Nějaká ženská? Už jsem dostat. Oh, dveře. Oh, wow. Oh, ahoj. Nazdar. Můžu tam za tebou? Kupí. Super. No one ever died of a broken heart, but the heart sliced from their chest while they look on screaming, not gonna lie, that's killed a couple people. La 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 la. Jo, ty jsi 2D, jo? No tak, holka, to by asi nešlo, to by nefungovalo. Já mám rád trojrozměrný holky. To ne. Můžu tě střelit? Nemůžu. No jo. Tak nazdar. La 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 la. Co? Kde? La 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 la. Boj. No jo. Už tady zase jsou. A už jsou zase bez hlavy. A už jich je tady zase hodně. A už mě zase mlátěj. A já už se zase snažím udělat speciální abilitu. A znovu mi to nejde. A tamhle se transformoval v nějakýho šmejda. A nějak ti to nevychází, co? Ty parchanté. Tady máš. Ty máš tady. A žer se mojí katany. Víte co? Užijte si výbuchy. A samopaly. A jsi na sračky, no, co? No, stálo ti to za to? Nestálo. Ještě to neskončilo, ještě se nedostalo vězdičky. A teď už to skončilo. Je jenom 3 zase. To je strašný oprus. A můžeme jít konečně dál. A překvapko, znovu je tady les. No, začíná to být. I need to pick something up. We are in a hurry, you moron. You brought us to your house. Yeah. Oh. Wow. Pěkný, no. A kudy teď? Musím skočit dolů. Nedá se to vzít. A tady něco bliká. Kuky. Koláček. You will be attacked by demons. Já super, budou na mě útočit démoni. To jsem si nevšim, hele, díky, koláčku. Jsi normálně platný jak v létě zimník. Běžíme, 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 co je tady?
Tady nic není. Nějaký ohně, nějaký zničený nákladák a to je tak všechno. To budu se zjít asi tudy mám. Hups, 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 hups. Wow. Ahoj. Užijte si výbuchy. A vy taky. Jo. Kosíme. Došli nám na ven. Já už si získat aspoň nějakou novou zbraň, anebo... Nejsou za mnou, nejsou. A nebo dva tyhle ty samopaly. Ale víte co? S tímhle je větší sranda. Takhle si vás hezky obtančíme a... tak ty po mně budeš střílet ty svý ohnivý koule, jo? Tak jo. Tak kolik? Tři. Zase jenom tři hvězdičky. Mě zajímalo, co musím udělat pro to, abych měl pět. To by mě teda opravdu jakože zajímalo. Co je zase tohle? Hele. Wow. Tak jo. No. Wow, co to bylo? O, cože? Jo, to za mnou něco ohřelo. Hele, tady nějaký ší. Yeah. A už se to tady začíná nějak hemžit. Víc než je zdrávo. A je čas teda na tohle. Tak. O, čtyři hvězdy, no. Paráda. There's a secret entrance. Super. Takže se zase... Parchante. No, máme karmu, paráda. Takže tady určitě zase zabloudím. Nesnáším mapy, kde se člověk musí vymotat v kanalizaci. Protože... Vždycky zabloudím. Ale vždycky. No, vy jste takový chudáci. Tak kudy? Tudy? Zase. Doprava, doleva. Doprava to nejde. Tak půjdeme doleva. Ale tady je dokonce šipka. Bych se mohl řídit podle těch šipek, že? Ne. A určitě jsem... Přišel o nějaký secret. No jedno jsem tam našel, tak těžko tady budou asi dvě. Tak jo. Takovýhle dveře tady. No co se stalo, zával tu je. Náboje. A vylezeme nahoru a jsme někde... v bazénu? What's left of it? Wow. Taking my deductible out of these demons. Wow. Démoni se mu opalují na lehátkách. Hoši, to jsou moje lehátka. Táhni. Wow, vy jste trošku agresivní. Nážerte se shurikenů. Jo. Ještě někdo? Ale jo, ještě vás tady pár je. Ještě vás tady pár je. A jste docela nepříjemný šmejdi.
A zničili jste mi barák hlavně, parchanti. Tak pojď. Ho ho ho. Jo. Slow Wangem si nezačínej, šmejde. A teď jsem se tě netrefil ani teď, ale teď už jsem tě přepůlil. Tak. Kde se tady furt berou ty prachanti? To už je všechno. 3, 2.5. Zase 2.5. Nemám tu někde lékárničku. Těch peněz tady. O, to je škoda. Nemám tady někde lékárničku. Nemám. Tak jo, no a kudy má, ale půjdu, půjdu tudy má asi, že? A jo. Ale tady něco je, doufám, že to bude lékárnička, i když tomu lékárničky nebývají, nebývají, jsou tady náboje. Vchod do nějaký kopky zase. A to je nějaký safe? To mě skenuje. To bude můj safe. Je tohle to? Jsem já Batman? This is my porn. Jsem já Batman? hezký plakáty. Nacikec. Astonishing English. Wow. Planet Rock. Dobrý, ty to je skvělý. A akorát se to opakuje. Tak nic. Co tady dělá ten lučišník? To je... Penízem se mi tady válej. Hej! Hele, laskavě mi přestaňte ničit tady nábytek, jo, šmejdi. Parchante, jo. Je ti to jasný? Přijím vás. To jako přehnal docela. Hele, katana. Ale tu zít nemůžu, když už ji mám, že? A tady nic není? Ne. Můžu je rozstřílet? Jo, můžu. I když... skoro. Já chci nový zbraně. Už to začíná být trochu nuda s tímhle. Tak by to chtělo něco novějšího. Ale co pak je to ale za hru? Původní Shadow Warrior, Hard Reset a Hotline Miami. Paráda. Hele, skřínka, co tam bude? Náboje, prachy. To je fakt skvělý barák normálně, tak něco takového bych taky docela rád chtěl. Jako zdá se mi, že ta voda tady nějak moc nefunguje. Že jsem tak nějak jakože na ní. A co je tohle z toho? To jsem já! To jsem já, Lou Wang! It's time. What are you doing? Did you ever watch Kung Fu? What? Taxi driver. We're in a little hurry. All the best heroes shave their heads. Travis Bickle is a good guy right now. Close enough. Já jsem byl na hejt celou dobu. Jo, vlastně jo, byl. You did. You said every hero. I know, but any yahoo can shave his head. This is unearned baldness. What can I say? I live in hope. Paráda. Jak vypadám s katanou. Hoj. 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 Super. Skrývá se něco za paravánem. Skrývá, ale nic pro mě. Můžu tedy? Nemůžu. Hele. Nová zbraň. Hello, darling. Yep,
never understood humans' obsessions with their little toys. It's coming from a guy who wears a mask 24/7. You're gonna get on me for being materialistic? This is the only thing I was allowed to bring to your world when I was banished. Banished? Why? That's the great part. I don't remember. I've been stuck wandering this place like a ghost for 200 years. And I don't even know why. Isn't that fun? Doesn't seem to have dampened your spirits. What can I say? I live in hope. Hope of what? Revenge, what else? If the legend is true, the Nobitsura Kage can destroy the ones that banished me. It's my ticket back. You and me both. If I don't take that sword to Zilla, I'm toast. You do what you have to do. Believe tak šup, už to chci vyzkoušet. Co to je? To vypadá jako nějaká automatická kuše. Takže jo, a já můžu sbírat ty... Můžu sbírat? Nemůžu. Má to nějaký druhý. Nemá. Tak jdeme. Prozkoumáme zbytek. Co pak tady máme? Na to asi budu potřebovat... Pacha, jo. Parchante. A tohle si užiju. A nažerte se vy, šmejdi démonský. A. Ha, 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 neomezený náboje. Paráda. Ještě někdo? Ještě tady jsou. Parchanti. Oni jsou docela mrští, ty lítající šmejdi. Achievement. Super, udělali jsme achievement. Tady jsou dva. Jak jsem si nějak nevšiml, promiňte, že vás zanedbávám, hoši. A 2,5 hvězdičky zase, tyma. Zase jenom 2,5 hvězdičky. Můžu si to vzít sebou? Nějak jako zbalit třeba nějaký baťušku nebo něco? To by se docela hodilo. A co pak máme tady? Peníze. Tak velká truhla. Taká krabice obrovská. A je tam 25 peněz, jo. No, to je... Tady... No, jako krásný tady... To je fakt krásný, no. Opravdu pěkný místečko. Jako bych byl Batman. A tady už asi nic není, no. Tady možná prošvinu asi několik secrets. Co pak je tohle? Bum, bum. Můžu to otevřít, můžu. Pojedu autem. Nebo, co to je, bolts? To jsou ty šipky do kuše. Tady je skříňka. Video. You have a cave under your house where you keep your battle suit? Glad to see you're keeping your superhero complex in check. Laugh all you want, but who's the guy with the sweet suit of armor ready to go in case of a zombie apocalypse? Turned out it's a demon apocalypse. Still, not a bad time to be a superhero. Jo, pravda. A to završilo tenhle level. Takže našli jsme jenom jedno tajemství, jeden secret, tak to je hodně špatný. Tak dost. A nic moc skóre, 313 500. Budeme se muset polepšit. Ale až příště. Takže já vám děkuji za pozornost a díky, že jste sledovali tohle video. Uvidíme se příště. Tak čau.